Kurva. Jedeš jak s hnojem! Díky. Trochu se mi to vymklo z ruky. Tady to bude ono. Aha. A vypadá to, že jsem na místě. Teď si to přejel co dělat? Jasně. Tak. Vypadá to, že jsem na to kápnul. Jasně. Kam jdeš? Máme tady překvapení. Wow. Dobře, jdu na to. Já ti s tím zmrdem pomůžu. Co se děje? Uhni se! Uhni, Tome! Tak pojď ty hajzle! Do prdele. A sakra, to jsem nějak nedomyslel. Tenhle typ ještě neznám. Kurva. Pust mě. OK. Dovolíš? Haló? Potřebuju kurva pomoc. Hele, pozor na ten tón, starouši. Dělej, Tome! Práce jako každá jiná. Pust mě. Tak pomož. Co tam pro boha vyvádíš? Sakra, trefil jsi mě. A pomohlo to? To je dobrý. To víš, že jo? Akorát já nejsem blbej. Nech mě bejt. Tady. Tamhle jsou. S Paulem jsme jedna ruka. Tak jdeme na to. Kurva! Říkáš na tohle? Ne, já za nic nemůžu, ne! Přidej! Dělám, co můžu. Kurva, jeď. Já si to sám naložím, odvezu a pak asi vykouřím. Sakra, a je v tahu. Pauli je mrtvej. Podívejme, co pak to tu máme. Pohoda. No, to je paráda. Kde se flákáš? Kde seš, Tome? Tady je... No, to bych snad ještě zvládnu. Rychle ke mně! Tak... Videa poslíčka jsem ještě nedělal. Vypadá to jak práce pro nějaký zlodějíčky, nebo... No tak to je fakt skvělý. Doufám, že tě nenapadne udělat nějakou blbost. Vypadá to, že se budeš muset taky trochu snažit. Popojď s tím autem! Dělám jenom, co umím. Hej, počkej! Prdele! Říkal jsem zastav, ne? Tak pojď ty hajzle! Do prdele! Tome, mám tady trochu problém! Do prdele! Pomoc! Co to do... Dělej! Do prdele. Já nechci umřít! Jo! Kurva! Kurva, došla nám šťáva. Tak, kde pak jsi schovaná? Ty jsi Dick? Mě už sakra není 20. Co to do prdele mělo znamenat, Paulí? Do prdele, do hajzlu. Co, no? Nikdy by mě nenapadlo, že se stane něco jako tohle. Do prdele, ne! Do hajzlu. Sklapni. Tak dobře. To bych řekl. Ano, hergot, zapomněl jsem tam Paulího. Do hajzlu. Sakra. No, já si ale nepřipadám, že to zvládnu. Kurva. Nasrat. Zatraceně. Uh-oh. Pane bože! Ne! A do hajzlu! Sklapne ani nebude vědět jak. Dělej! Už vylez ty sráči. Ty chrápeš, ne? To nedokážeš jet ani rovně? Pane bože! No to je dost.
Co jsi to jako zkoušel? To je dost, dělej, mizíme! Co koukáš, jako by ti spadly hračky do kanálu? Sakra! Co jsi pro boha bláznil? A sakra, to jsem nějak nedomyslel. Teď toho grázla dostanu. Trošku se zajistím. No ani na to nemysli, ty vole, to je pěkná blbost. Myslíš si, že to je... Hele, máš práci? Dobře, udělám to. Nikdy by mě nenapadlo, že se stane něco jako tohle. Podívej, práce jako každá jiná. Pospěš si! A teď do prdele! A jsme tady, zastav, Tome. Do prdele! Hovno! Do hajzlu! Zabiju tě! Co tam pro boha vyvádíš? A sakra. Hergot. Hej! Jasně. Dělej! Honem! V klidu, uklid. Je to v pohodě. Dělej, Tome! Co děláš? Ježiš! Pust mě! Ty vole, to je pěkná blbost. Do prdele, strhnul nám! Je v hajzlu! Zatraceně, Tome! To bych řekl. To se prostě takovým lidem stává. Bastarde. Do hajzlu! Takže příště vás seru. Co to bylo? Slyšel jsi to taky, Tome? Všechno se to semlelo, ani nevím jak. Sorry. Tohle se teda moc nepovedlo. Nepleť se mi, Tome! Do prdele. Možná, že Bůh to chtěl právě takhle. Nikdy by mě nenapadlo, že se stane něco jako tohle. Není to pravá chvíle na keci. Paulí. Do prdele, no! Je docela hezká. Kurva. Nazdar. A do prdele, to se mi moc nepovedlo. Co děláš? Dělej! To je snad zlej sen. No ale není to zas tak hrozný. Výborně, dokázali jsme to. Kurva. Teď mě dobře poslouchej. Tohle je ono. Ale radši to ani neskoušej. V klidu, perfektní.